Když spustíme Adobe Premiere, objeví se nám toto uvítací okno, ve kterém vidíme jednak seznam projektů, na který jsme pracovali naposledy, jednak si můžeme vytvořit nový projekt, otevřít starší projekt nebo pročíst nápovědu. My začneme tím, že si založíme nový projekt. V okně, které se nám otevře, nás momentálně zajímá jenom název nového projektu. Další parametry budou zajímat spíše pokročilé uživatele. Potom se objeví okno New Sequence, které ale začínajícího uživatele může maximálně zmást, protože je zahlcené technickými detaily, jako je typ kamery, snímková frekvence, rozlišení obrazu, poměr stran, poměr pixelů a dalších věcí, kterým se momentálně věnovat nebudeme. Takže pro začátek zmáčkneme Cancel.